Já mám ty podmínky vlastně tři. Zaprvé ta osoba, která bude ve vládě, ať už je to kdokoliv, jakýkoliv pozici, nesmí mít střet zájmu. Druhá podmínka je, že ta osoba musí mít čisté lustrační osvědčení. A třetí je ta, co zmínili už tady vlastně kolegové. To znamená, že měla by to být osoba, která není trestně stíhaná. A v současné době vlastně tím můžu definitivně jakoby vyloučit, že bych já osobně se účastnil jakékoliv koalice s člověkem, který tyto tři podmínky nesplňuje. Já si myslím, že prostě politika je o ideích, o vizích a o prioritách a ty se dají naplňovat pouze s lidmi, kteří splňují základní prostě morální předpoklady. A pokud je nesplňují, tak v této vládě opravdu já bych osobně být nechtěl.